Vyhlásili jsme 17 nových národních přírodních rezervací a památek a Národní park Křivoklátsko je připraven. Jsem výbornou debatu se starosty obcí, bylo je tam myslím 14 na Křivoklátě, které jsem pozval, aby se mohli setkat i s ministry životního z Evropy. A máme v podstatě jediného oponenta, to jsou lesy České republiky, které samozřejmě si chtějí zachovat správu těch lesů, ale občany toho regionu jednoznačně na naší straně, protože chtějí pracovat v tom lese a nepřijít si, aby tam byla akciová společnost někde z Moravy, která spravuje lesy na Křivoklátsku, zatímco oni nepotřebují práci přímo v místě. Rozšířili jsme Evropskou soustavu Natura, na to bude odjistat jako nepochybně ministrem Pálek se nám v této oblasti, protože to je jeho doména z Bruselu, takže je před ním ještě rozšířovat dále a uvidíme, jak to zvládá v té vládě. To nikdy nebylo jednoduché téma. Národní park Šumava, já bych tady k tomu chtěl říct, že ten park dlouhé roky byl pod enormním politickým tlakem. Strašně to téma bylo spolitizováno, a to i na mého působení tady na ministerstvu životního prostředí. Drobný rozdíl se nám podařil v tom, že jsme se postavili plně za správu Národního parku. Chtěli bych poděkovat i řediteli Krejčímu za to, co tam odvedl s týmem lidí. A obhájili jsme ten diferencovaný management 18% území bez zásahového těch vysokohorských smrčin, ale zároveň jsme otevřeli Šumavu, já jsem podepisoval ještě dohodu s novým bavorským ministrem, protože ta stará přestala platit nástupem nového. Čili otevíráme přechody na Šumavě, jsou tam nocoviště, je tam celá řada projektů, které vlastně otevírají Šumavu návštěvníkům, takže už to není v žádném případě ta ochrana přírody, která vlastně neumožňuje lidem, aby si ta místa prohlídli a aby prostě citlivým šetrným způsobem těch nejcennějších území spolu s průvodcem a odborným výkladem si tam mohli prohlídat. Na vykonavší zase byla priorita jiné téma, ohromný tlak obcí na rozvoj lyžování. My jsme nakonec vyhodnotili a správa parku a tým, který jsem jmenoval, jsme vyhodnotili 66 projektů rozvoje lyžování v Krkonoších, 21 jsme jich zamítli, 14 modifikovali a 31 bylo realizováno s tím, že jsme tam vlastně nastavili velmi přísné mantinely toho, kde konec a stop a není to možné. Ale zároveň jsme umožnili k rozvoji lyžování. Bude to předmětem správních řízení, hodnocení vlivu na životní prostředí. Zdaleka není to tak, že by to bylo odsouhlasené. Ale důležité je, že jsme prostě ukázali schopnost, jak si vnímat to, že lyžování je podstatný fenomén na horách a že to je zdroj obživy. A je možné tam najít nějakou uváženou balanci mezi lyžováním, sjezdovým lyžováním a ochranou přírody.